Dobrý den, maminko Čmeldy. To jsem já. Brumdy a Berušky. Hodně pozdravů vám posílá teta se Čmelinkou ze Lhoty. Už jsme se dlouho neviděli. Co stále děláte? Jak se máte? A co zdravíčko? Dobré? Tak co, jak se máme? Dobře! Zdravíčko? Dobrý. Pevné, dobré, bezva. Dál čtu, co nám teta píše. Poslouchejte, kluci. Poslouchej, Beruško. Jo. Zvu vás k nám na návštěvu, abychom si trochu popovídali o tom, co jedna paní povídá. No, to jsou vám věci, ani tomu nechcete věřit. U mateřské školy v Pecce bylo v pátek 25. října opravdu hodně živo. Přišly děti, jejich rodiče, babičky i dědové. Nikdo si nenechal ujít jednu z posledních akcí, kterou pro děti připravila základní a mateřská škola Pecka ve spolupráci s dobrovolnými hasiči ze Lhoty. Dneska se v naší mateřské škole koná lampionový průvod s ukládáním broučku k zimnímu spánku. To je oficiální název naší akce. Tuhle akci už pořádáme, představte si, letos po 15. Takže několik roků už nám tady proběhlo a proletělo spousta broučku. Je to vždycky akce velice pěkná, přijdou rodiče s dětmi a my v mateřské škole se s dětmi na to připravujeme. Během týdne vyrábíme s dětmi čelenky, které si děti dneska přinesly na hlavičce jako tykadýlka a v pondělí jsme vyráběli s rodiči a s dětmi lampiony. Takže co jste tady viděli, tak to byly většinou lampiony, které maminky s dětmi si sami tady ve školce s námi udělali. Lampionový průvod prošel městečkem k hasičárně ve Lhotě, kde byl připravený oheň, aby si každý mohl opéct špekáček a příjemně tak zakončit páteční večer. Co sa čama, to samé, bez přestání to samé, do pěti, musíme být u maminky do pěti.